Přátelé, přichází změna. Ale změna, kterou tu 30 let po pádu komunistů fakt asi nechceme. Změna k absolutnímu bolševismu. A od těch, od kterých bychom to vlastně asi čekali. Od zelených ekofanatiků. Vítejte v dalším díle Skutečně nekorektně. The Green New Deal for Europe. Nyní si musíte zapamatovat novou čtyřmístnou zkratku GNDE. Jedná se o zcela nový projekt ekologických alarmistů. Jeho cílem je údajně přetvořit celou Evropu a celý evropský společenství k zelenému mechanismu a ekologickému chování. Ve skutečnosti to však není nějaký dokument, který navrhuje nějaké změny, ale jedná se o snůšku bolševických keců. Některý z nich si ukážeme následovně. Nejprve si řekneme, co to ten GNDE vlastně je. Dle mýho názoru se prostě jedná o bolševický dokument, který nabízí bolševické změny schovaný za ekologické výzvy. Navrhuje například úřad GPV, který by byl nadřazený nad všemi evropskými státy a určoval by například ekozakázky. Navíc by kontroloval ekologické podnikání velkých firem, dokonce i ekologický život každého občana zvlášť. Nejedná se ale zdaleka o nějakou zelenou Evropu, o nějaké konkrétní návrhy. Jedná se o to, že by zde vznikl nový úřad, údajně demokratický, který by rozhodoval, jaký projekt se udělá, aby se tady žilo zeleněji. No a pak také určí, jaká firma bude vpuštěna na provedení té zakázky. A myslíte si, že by to byla firma soukromá? Ani náhodou. Spolupráce soukromých firem a státu je podle tohoto dokumentu nespravedlivá. Ale k tomu se ještě vrátíme. Tuhletu větu si pamatujte. Dokument všem slibuje lepší práci, pokud ji budou hledat, vyšší investice do zlepšování životního prostředí, a to pozor, bez jakéhokoliv navyšování daní, ale nenabízí žádné konkrétní řešení například pro změnu naší infrastruktury na nějakou zelenější ekoverzi. Zkrátka to vypadá jako takový ten klasický levičácký předvolební program. Všeho bude hodně, daně se zvyšovat nebudou, ale myslíte si, že to tak může být? Realita tohoto dokumentu je ale opravdu děsivá. Tak například, podle tohoto dokumentu není cílem jakékoliv investice v rámci GPV zisk, ale GPV by mohla zažádat Evropskou investiční banku EIB o vydání takzvaného zeleného dluhopisu. Tím by se financovaly veškeré zelené projekty, na které by asi z normálního kapitálu nebyly peníze. A jak se proplatí tyto zelené dluhopisy? Podle tohoto dokumentu by je měly kupovat firmy a další soukromí investoři. Ale proč by soukromí investoři investovali peníze do dluhopisů, jejichž cílem není zisk? Nyní přichází do role Evropská centrální banka, ECB. Dluhopisy vydané EIB, například z GPV, by jednoduše ECB odkoupila v případě, že by jejich úrok dosáhl určitý hodnoty. A jak centrální banky nakupují? Tiskem peněz! A pro ty, kteří nechápou, proč se teda ty peníze nekysnou furt a nejsme bohatí, tak mám pro vás odpověď. Dopadli bychom hůř než ve Venezuele. Protože následkem přebytku je klasicky tržní reakce. A ta je úbytek hodnoty. A úbytek hodnoty peněz znamená co? Inflace. A navíc ten samý dokument před chvilkou tvrdil, že spolupráce soukromého a veřejného sektoru není spravedlivá. I'm a bit confused. Vybral jsem asi tu nejhorší perlu, která tam je, ale těch perel je tam daleko víc. K tomuto videu mě inspiroval kanál YouTube Bratříček, který tento dokument rozebral naprosto do posledního šroubku a doporučuji jeho zhlédnutí. Teď se ale po tomto krásném bolševickém úvodu dostaneme k bolševickým lidem, kteří stojí za projektem pod zkratkou GNDE. Nahlédneme si trochu na lidi, kteří tohleto všechno značení řídí. A máme tam i českého reprezentanta, koordinátora pro Českou republiku, jakéhosi Jana Košáka. Znáte? No já jsem ho taky vůbec neznal. A možná o tomhletom ta celá skupina je. Jediný, co jsem zjistil z jeho Twitteru, je, že je plný socialistických hlášek. A další, co vím, je, že je to člen Mladých sociálních demokratů. A my moc dobře víme, jaký bolševici Mladí sociální demokraté jsou. Koordinátor kampaně jistě taky není žádný odborník. Jistý David Adler, o kterém si na Google těžko něco zjistíte, protože jeho jméno se shoduje s daleko významnějšíma Davidama Adlerama z minulosti i současnosti. Co jsem ale zjistil, že občas patří mezi vyslýchané komentátory v médiích. No a například pár měsíců před volbami do Evropského parlamentu vyzýval Evropskou unii k tomu, aby ještě víc
otevřela hranice migraci. So our position is for Europe to recover its humanity, to recover its sense that it must be a positive force in the world, and to be a force of welcoming these newcomers and not deciding on whether your birthplace should be determinant of your life chances. Takže se vlastně jedná o dalšího maniaka, který chce pouze rozvrátit Evropu tak, jak ji známe. Super člověk pro takovýhle dementní projekty. Pak je tam jakýsi Julien Brunel a to taky není prostě odborník na nějaký zelený tento noc. Jediný, co jsem o něm našel, byla nějaká jeho účast na akci Amnesty International, kde držel cedulku s nápisem Vítejte uprchlíky. Takže to máme dalšího levičáckého promigračního fanatika non plus ultra. Trošku to podrývá popis GNDE, že se snaží spojit Evropu. Takhle spojit maximálně tak další migrační trasy pašerákům a možná se šikují ty nejextrémnější odpůrce a my se pak můžeme jenom dohadovat, kde dojde k prvnímu střetnutí těchto dvou armád, jestli na jihu Itálie nebo kde jinde. No a ty další jména, nějaká Bianca Pretorius, Michála Merecky, Pavel Vargan, o něm jsem zjistil, že nedávno na Twitteru sdílel výsledek nějakého průzkumu, podle kterého drtivá většina lidí tvrdí, že klimatickou změnu berou naprosto vážně. No kdo by nebral po všech těch alarmistických reportážích o tom, že tu máme požáry a zóna Tahiti nás udusej a jsme úplně v prdeli. Prostě neskočte jim na špek, když každý den čtete x článků o tom, jaký nám hrozí nebezpečí, jak za pár let bude celá příroda do prdele. Jenomže pořád se nemůžu dopídit nějaký známý autority. No prostě jednoduše proto, že tam taková autorita není. Jsou to všechno v tady tom okruhu naprosto bezvýznamné osoby, lidi, o kterých jste v okruhu ekologie, infrastruktury nebo politiky nikdy neslyšeli. Všechno to jsou lidi, kteří nemají s ekologií vůbec nic společného. Nemají vzdělání na to, aby mohli navrhnout nějaký konkrétní konstruktivní řešení. Jsou to influenceři, jejichž průměrná sledovanost na Twitteru je vysoká. I 3. Ve skutečnosti mi přijde, že tady tu skupinku někde někdo vyhrabal z nějaký popelnice a řekli mu, pojď dělat něco zeleného. A on na to, proč bych to měl dělat? A on říká, no budeš známý ekolog, ale já nejsem ekolog. No prostě to nevadí, my taky neděláme nic ekologického. Tady ten dokument nebuduje žádný ekologický svět. Tady ten dokument buduje bolševismus, ekologické zakázky, prostátní firmy, tištění peněz na zaplacení zelených dluhopisů. Vždyť tohle to by člověka z IQ 100 prostě nemohlo v životě napadnout sepsat. A těch lidí je tam na tom mnohem víc. Jaká je asi průměrná inteligence někoho, kdo dokáže sepsat dokument, jehož hlavním krédem je tištění peněz? Jak může někdo bojovat proti klimatické změně tím, že vytvoří další úřad, který bude mít pravomoc nás sekírovat za každý uprdnutí navíc? No protože metam, ty vole. A proč bychom vlastně měli tady ty neznámý ksichty bez jakýhokoliv vzdělání, který umí jenom řvát poslouchat? No protože neposlouchat malý dítě se prostě nesluší, není to hezký. A jestli posloucháte Grétu, no tak zaručeně musíte poslouchat i je. A jejich návrh na řešení krize si ani nepřečtete, ale s radostí ho přivítáte, protože 90% z vás bere klimatickou změnu přece naprosto vážně. Logicky tedy můžeme tento díl uzavřít výzvou, že jakmile někde uslyšíte zkratku GPV nebo nedej satan GNDE, okamžitě začněte řvát, okamžitě tam házejte argumenty. Pokud potkáte levičáka, tak to nemá cenu, tomu tam hoďte tohle video nebo video od bratříčka, radši si vypněte upozornění, to fakt nechcete číst. Ale prostě okamžitě dávejte najevo nesouhlas. Opakuju totiž známé pravidlo. Nevyjádření nesouhlasu znamená vyjádření tichého souhlasu. Řekněme ne ekologistickému bolševikovi. Nazdar.